Noční můra přijde vícekrát a do tmy happy birthday, birthday. Hosti nahlas křičí. Tak tomu říkám dobytí ráje, kamaráde. Tohle si snad ani nezasloužím. Ale zasloužíš. Každý z nás si tohle zaslouží. Ale to hrozně píchá. Ještě mi oči. Jo. To je úně. Počkej. To bude ten heliovník havajský. A jedovatý to teda není? Prej pozor na vedlejší účinky. No jaký? Já na sobě nic vedlejšího nepozoruju. Ne? Myslíš jako na potenci, jo? Ne tak zvrta, na svoji vlnu si musíš počkat. Musíš cítit, že je to ta pravá. Tamhle ta? To poznáš. Stačí, když budeš naslouchat svému surfařskému srdci. A mistr světa v čekání. A Vojta, děláš vraloka. Vstupte. Dobrý den, pane profesore. Pamatujete si, jak... Počkejte, Říhová. Ať nerušíme kolegyně. Ten osobní trénink, platí to pořád? Ještě velice rád, Lucinko. Jste moc hodný. Machatá by měla zájem. Machatá... Pro Machatu... Určitě něco vymyslíme. No, pojď, dávej to. To je ono, vůbec se s tím nemáš. Kolikrát vrátíš se pěkně? No, je ono. Hele, počkej, mladej. Jsi tady novej, viď? Musíš takhle. Hele, než si, čapneš to, a teďka, dolů nádech, nahoru výdech, no. Zvedni to. Haló? On teď nemůže. V poslední době, žlíkačku, se nám tady rozšířil takový nešvar. A mám tě. Mobilní telefony. Přijď si pro něj na konci školního roku. Už jsme se chtěli zeptat, co to je. To je chytrý telefon. Aha, takže asi nic pro nás, co? Ne, to vám to prodaj taky. Máš to u mě, radíme. Rádo se stalo. Tak, chcípáci, pro začátek si dáme 30 kliků a... Mám to. Čau. Ahoj. Gosh, pěkný kvadráky, tak pojď ještě 10, potraž! Trenére, kdy už půjdem na ten vršek? Počkej, jsi škerej, jsi Strnad Petr, viď? Já jsem Strnad. Pěkný křídla, Strnad. Hele, chlapi, jo, skončíme, jo. Projďte se mi, ať to máte pěkně komplet. Vstupte! Dobrý den. Pane profesore, mohl byste mi slevit? Ta trojka s Jákou mi kazí průměr. Tak si dej 3 kliky. No vidíš, ani to nebolelo, viď? Švihej. To je super, děkuju. To je co? No, hele, když mě předjedeš na tomhle kole, tak je tvůj. A uvolníme pánvičku doprava, dole, vrátka. Radíme, kam se tak vyfik? Nečtete oběžník? Přijede televize. Kam to chceš, ale? Čau. Máš tablety? Jaký tablety? Tablety. Hele, já bych chtěl taky tablety. Hrůza, co? Tak nám to ukažte vy, pane profesore. Vypadni. Chytej. Víte co, mládenci, hoďte mi to vejš. Uf, ti palci, no to už je moc. Níž!
Zasekli. Tak říjenky! Zamčený. A klíč máš ty, pane profesore? Komu? Tykáš, ty vole! Hodím! Přijď ho, chytej! Frajer. No tak to každopádně. Rozchod. Pěkný prase, ale hladový, co? To víš, taky ho nešetřím. Jo. Co blbneš? Patříš k nám, ne? Jasná věc. Tak baroštuj čuníka a frčíme. Asi jiný gang, co? Řeka bučí v klínu rozervaných skal. Ukáž se to, ale dej. No jo, to je logická hra. Na to musíš hlavou. No vidíš, a máš to rozlousknutý. Jsi v pohodě, Radíme? No, jo. Jenom se tady trochu tak jako... Radíme, nedolejzej, stačí, že spolu sdílíme kabinet. Tak hele, tohle je řezník. Počkej, on jako někoho... Ne, on je chirurg. Chlobása? To je řezník. No, Sněhurka, Španěl, Kokr Španěl a Jižka. Tady je snad celý národ. Půlka určitě. Hele, tady je mezi náma nějakej tydýt. Kdo to je? To neřeš. Takže dneska výměna. Háčci na kormidlo. No, jedem. Šup. To jsem na vás zvědavý. Yes. Povídám, yes. No tak. Přidej. Rychle. Přidej. Odlamuj. Odlam to. Rychle! Ale já musím končit, bude tunel! Tak co, Vojta? Položil to. Kde? V tunelu. Ježíš, a já ho měl tak rád. Co blbnete? Ty kluku, jak se vám tomu chudí dělat? Svišti? Ať to slyští! Dárce. Tak co to bude? Máme jatýrka, ledvinky, brzlíček, srdíčko, jazyk, držky, plíčky na smetaně. Všechno čerství. Hele, něco bez masího by tam nebylo. Možná mozeček. No, masa šipujeme na houby, ne? Svišti? Plchlesní. Trus. Dávám kolovat. A kdo pak ví, jak plch vypadá? Hm? Vypadá jak bobr. Kecku straka. Káně, puštíku. Mám po ptákách. Tyjo. To je ale parádní mašina. To by mě zajímalo, komu asi tam říká pane. No, na to se radši ani neptej, mladý.
zdráme, ale rychle. No a pak jsem si potřeboval promnout oči, jo. Tak jsem si takhle sundal brejle na chviličku a to sluníčko normálně, to blaflo. Hele, a to byste nevěřili, kluci, jak rychle schoří Národní park, no. Tak mě převelili sem k vám a tak to je vlastně celý můj příběh. Tak co, přišel jsem po něco, co, no vidíte, co, proto jsem přišel. Já, vlčáku, dej kolouška. Ale tak dej ho, tak kluci ho neslyšeli ještě. Tak děti, maminku mu vzali pytláci, tak jsme ho museli vychovat u nás v táboře. Jako my. Z kolouška se stal srdeček. Velké. A my jsme ho museli vypustit zase zpátky. Dali jsme ho k lesu. Srneček se otočil. Jako na nás. A teď nastal ten zázrak přírody. A tady, krtek. Byl jsem to já, no. Vlčáku. Co? No povídej. Já jsem přesal. Krtek. Jo, krtek, ten pravý. Rozřil mi celou zahradu. Neposlouchat. Tak jsem vzal reč. Ty nechceš plachtu? Plachtu. Co to je? Tak tomu říkám slušně vykuněná motorka. Sežrali mi prase, kuny. Tak jak to vidíš, krtku? Slyšti, vyhlašuju bobříka orientace. Nic nevidím! Musíš výš, puštíku. Šplhej ty šplhavne! Tak to? Už to mám! Parla! Tak slez! Slušej, krtulí. Kdo to je? No, nejlepší motomechanik. Ale neboj, je to kluk jako ty. Hoď mi sem se rovnástku! Motor už práci vzdal. Ale kolo se kroučí dál. Budeš jezdit jako hurikán. Dík. Snad si neuříznul studu. Vážení svadební hosté, milé děti. Čas. Milá nevěsto, milý ženichu, milé děti. Milé děti. Já tady vdávám dceru, ty rýko žrouté! Už ne, novej trenér. Zdravo. Já jsem nový trenér. Zadar Volanič. To, co bude problém, voláte mene. A já vám pomoci. Co toto? Já jsem tady jenom na skok. Ano. A jo, já už musím letět. A poletíš? Na mamuta. Bojíš se? Tak pojď dolů. Ale stejně seš frajer. Pomoč! Volejte Zadara! Volo. Den. Trenére. My vás máme hrozně rádi a protože jsou Vánoce, tak to pro nás máme. Ne ty moje, tak je buf. Dáme si vánoční žabak. Kvalitné bufe. Hop. Já jsem ti říkal, že Zadara stačí zavolat. Buky, halidosem. Nevím. Žabaky jdeme, žabaky. Nějaká velká žába skoká, nevím dál. Pojď mi na hopa. To počkej. Fakt nevím. Neber to. Halo. Halo, volám Zadara? Skoro. Ty jo, trenér ti svěřil svoje zadarky, jo. Nesahat! Ale podívej ty legendy. UV filter, taky jako na kaši, prdkojistič, how I am in. Ale taky jo. Ale dáme se ti podepis ve Skluzantavič. Skluzantavič. No. To teď! Zadara bych nevolal. No, pojď mi hopa! No, silné noge. Pojď mi hopa! Co děláš? Ty super. Dík. Ty, stoj žabaky. Sto. To je frajer. A pojď mi op.
Teď si volí zadara. Hele, to se normálně vypařila simka. Ale to musí vyměnit zadara. Vyměnit jméne? Jméne, za taký sezon. Tak, kluci, kdo jde první? Já! Tak asi tady švihák lázeňský. Bublinky! Co je? Tlák ne. Jsi to ucpal, viď? Já ne. Liško. Ale to venku, matko. Dobro, zábale. Silný aromat. To je rozhrané separára. Kvalitný procedur. Tak jsem tady. Vydrž mi chviličku. Je, tak to jsou ty baňky, jo. Ne, počkej, nedělej to. Hohoho, silná optika, velké bulve. Kuku. Kde jsi mi byl já? Nemůže to někdo prosvodit, mě tam spadl mobil. Mám ho. Ty ho tam jdala. Já mám varhánky. Stop, jdeme samo. Počekajte. Zadare, jsi celý! Skoro! Co je mi to líto, ale jedu. Ahoj. Ahoj. Nesnažím učení. Eliško. No? Už běžím. Já fakt musím. Zavolej mi žabáčku. Žabáčku. Dala mi číslo. To vidím. Pokradli mi župan! Co ty jsi? A dovolte, já jsem herec Ladislav Županič. Ty Županič! Vrát mi to je Županič! A mám po čísla. Ale to nech plavát, bo voláme všechny možný kombinace. Skladbu venujem všetkým ľuďom dobrej vôle. Yo. Keď si šťastný, urob smajlíka. Keď si zlostný, urob bobríka. Yeah. Potom urob prasa, potom fantomasa. Keď si hustý, urob čertíka. Yo. Keď si šťastný, urob ropuchu. Keď nejsi ringla, zdechl tú muchu. Potom urob somára, teraz zas komára. Keď si v koncoch kapra na suchu. Noční můra přijde vícekrát a do tmy je pibro.